Na kamieniu. No tam by przywoz, były dwa przywozy, jeden by na ulicy, a drugi pod Wikowem, a pod przywoz... Jeho tam byli plukovníci, museli nosit kameny, vyvolávat hesla živýho Tito. Vrátili je holema,
vlastní chtech, jezu, dělá na dvěma velice. Ano. A potom i se připraví. Ano. Kolí otak byl tvrdý, to je. Ano, kolí otak. Já vím, já pomožu. Vidím se, který východ mám na můžete. Tak těšilo mě vás poznat. Ty ještě ty věci pamatuju. Mezi tím to zatopil. Já budu 86 a jsem válečný veterán druhé světové války. Od kdy jste, kde žijete? Tady ve Zlíně? Malenovici, Havlíčková 507. A jak se jmenujete, prosím vás, jméno a příjmení? Macků, Emil. Macků je. Macků. Macků. Ano, s kruškem, ale máte dobrou vitalitu, kde to berete v sobě, tu energii na ty roky? Jsem šikovný. Invalid. Nevypadá, že je stejný. Aha. A dceru mám emigrantů, Američanku, Kalifornii. A zeďáka taky, ale žijou na Slovensku. A tady potkáte kníže? To jste si nemysleli, tady potkáte knížete, že? Ale jako znám to tam, ten kraj, říkal, že jsem tam cestoval. Měl jsem novýho Spartaka v té době, přes Bechyni a pod tím Orlíkem jsem s rodinou spál. Rozumíte? S dětskama. A díval jsem se na ten zámek. Jako pana knížete. Knížete si zámek. Takže ji budete volit? Ano. Pravicu. Je to jasné. Tak děkuju, hodně zdraví vám přeji, hodně zdravíčka. Děkuju, to bych potřeboval jsem zuchrnout. Mám toho moc a třikrát jsem měl srdeční zástav. A vypadáte pěkně. No jo, byl jsem na nákup. Tak děkuju.